Ty krávo, jak se tady to může povíst? Tome, řekni nám k tomu něco, jak se ti to povedlo? Jedu, vidím Benila, si přijede sem, ale on jel tamhle. No. A ty jsi to skočil, viď? Ty jsi freestylista, ty vole. Ale víte, co je důležitý? Že vy jste rozhodnutí mu pomoct. Tady byla panelka, vole, tak jdem na to, ne? Nebo tady budeme do večera? Nastartuj to, tu hydru a lalalala. A taky zahrabu ještě víc. Ale já to budu natáčet. Jak zub, vole? Ano, to je ono. Takhle asi 10 minut, tak, aby se to uvolnilo. Ale to už bych pomohl tím zatím kolem. Maj, nastartuj a... Už se bořím zase. Já nevytáhnu. Já to točím. Podej mi rukou! Máš to, nemáš? Vole, počkej! Ale to bude trošku větší sousto, než se zdá, hoši. Tenkrát jsme to dělali, taky to nešlo. Takže vyřadit a můžeme to tahat. Není lepší jako to? Herby, řekni nám, jak by se to mělo udělat. Popruh, vole! Zahrabat a koupit něco pořádného, to je jasný. Tohle to je nejlepší způsob, jak se rozloučit s touto značkou. Zahrabat a koupit něco pořádného. Barva, ale ty... Ty vole, ty jsi mi to prodal, ty pojď tam. Ty vole. Viděl jsi, jak to vyteklo? Vole, aby se dostal co nejvíc, ne? Hele, když ji hodíme na blok. Ano. A co jdu dělat, ty vole? Hlavně mě smrděj, vole, čuráku. Ať mu něco neukrát byl takový. Ty vole, Barva, ty jsi opravdu problémovej, vole. Problémový člen týmu, vole. Jako co, vytáhni na druhou stranu, beri. No teď jo, tam to takhle vyrveme tady. Přes vidítka zase. Ale hodu, kam to chceš rvát? Tady nahoru do toho světa. Kam to chceš dát, tam vole, nemusíš ani nahoru. Tam takhle ona vyjede, za tím kolem. Ona vyjede. Tak pojď hop. Podej mi ruku, Leoši. Na co? Nemusíš. Já vás vytáhnu. No, už je to hodně lepší, už není vytání zadní blatník, vole. Počkej, ukáž. A ty bychý své. Co to je? Prska zapadla. Ale ty bychý Hoši, tohle. Tam na tu druhou stranu by vykla. Tam bude ty vrtulníky. Jako druhou, tam nateklo bahno zase. Já bych ji hodil na plocho a zatáhne na bambase. Dálejte. Počkej, on to má nohou. Zpátky motorku. Na co? Já tam nohu potím. To nevadí, vole. A už je uvolněná. Hovno je uvolněný. Barva je poslední. Dobrý, zpátky pojď. Kam zpátky? To je na hovno. Je! Vytáhnu nahoru. To je tam motorka. To je tam motorka. Je, ty vole, a na mojí motorku, ty vole. Tak to bude drahý, Leoši. Teď se mi, vole, rozhodily ventily. Ty piče. Ty vole, to je video, páne. To vyhraje podle mě tohle video. Pánové, to vyhraje v televizi. Berry nemá nohy, vole. Ukaž Berry. Pojďte ještě někdo. Barva, ty svině. Pěkný, ty vole, pěkný, ty vole. Pěkný, ty vole, barva. Ty vole, to bláto. Postupně pomaličku, že vám pomůžu. Tome, podívej se na mě. To je on, vole, tady ten kluk to udělal. Ještě. Počkej, vole, spadnu na Herberta, je mrtvej, vole. Dobrý, a to musí děláte sami, nevím, Yamaha. Musíme to hodit. No, to by musela být tam. Ty krávo, blaha to lítá. Leoši, pomalu, ty vole. Pojďte to vzít, vole. Zase, to někde na masírce. Svině jedna, vole, modrá.
Leoši, ne, tam ne! Akorát, že tady není cesta ven, ty vole. Kluci, vemněte se okolo ramen, ty vole, jste šikovný. Barva, jeď to tamhle umejt. Jeď to tamhle umejt. Jeď to tam umejt, ty vole. Jak to mám jako umejt? No má je tam projít do té vody, ne? Tam je to tvrdý, jeď po břehu a... Já tam někam nezapadnu. Já se navlíknu. Tak to tady protáhni pořádně. Ale kdyby to byla AV 200 kW, tak by to bylo snazší.